střílení ze vzduchovky, skákací hrad nebo opékání špekáčků. To vše nabídla oslava Dne dětí v Josefově, která se uskutečnila letos netradičně poslední červnovou sobotu. Na otázku, zda to byla první akce uspořádaná po konci nouzového stavu v České republice, nám odpověděl starosta Vojtěch Pospíšil. První akce to není, měli jsme už přes 14 dní tenisový turnaj, takže je to vlastně de facto druhá akce tady u nás v obci a velmi krásné počasí, ale děti v tom pařáku, nepřišlo jich tolik, ale myslím si, že za chvilku kluci hasiči budou dělat pěnu, takže oni ještě přiběhnou a máme tady velkou svatbu a asi zhruba 15 děcek je na té svatbě, takže předpokládám, že je to vytáhne. Já mám za to, že to je snad nějaký 15. 16. ročník. Oblíbenost je velká, ale vždycky záleží na počasí. Akce je to tradiční, jednou přijde 50 dětí, jednou přijde 30, dneska je jich tady roka někde přes tu 30, možná ještě někdo přijde. Pro děti jsme si připravili pěnu vlastně. Je to takové zpestření pro děti, oni se tam vlastně těší, takže budou určitě rádi. No. A jaké ohlasy máte tady na ten dětský den? Já si myslím, že jenom pozitivní, všichni jsou spokojení, slunce nám krásně svítí, teplíčko. Voda je příjemně teplá, takže děcka budou spokojené. O pestrý program tedy nebyla nouze. Děti si mohly zastřílet ze vzduchovky a z luku, vykouzlit si bubliny z bublifuku nebo se vyřádit ve zmiňované pěně. Tradičně pořádáme my jako obec, ale ve své podstatě nám s tím pomáhají naši kluci hasiči, naši kluci myslivci, místní organizace KDU ČSL v Josefově. Prakticky všichni, kdo mají ruky a nohy a chtějí se přidat, tak samozřejmě jsou vítáni a i maminky nám pomáhají tady vlastně s těma dětma, takže u nás v Josefově jsou lidi aktivní a chtějí se bavit, takže my jim určitě tomu napomáháme a děláme pro to, aby ten společenský život neupadl. Po té době koronakrize a naopak snažíme se dělat všechno pro ty naše mladé a zabezpečit jim veškerý komfort. Oslava Dne dětí je pevnou součástí kulturního kalendáře v Josefově a ta letošní se rozhodně povedla. Svědčí o tom slova těch, pro které byla zejména uspořádána. Líbí se mi tady, hezky líbí se mi tady, jak tady budu stříkat. Pěnu vlezu do ní, budu postříkaný. Potom půjdu dom, nebo se opláknu vodu, no a potom budu si opékat špekáčky, půjdu na skákací hrad. Líbí se mi tady, je to tady paráda. Tak určitě je to perfektní, my jsme tady vlastně přistěhovaní, takže bydlíme tady asi třetí rok zhruba a malá až letos se může zúčastnit v plné palbě, takže jsme rádi a je to určitě perfektní, že se můžeme poznat i s ostatními rodiči.